Čau, já jsem Vicky a to je Lea. A dneska jsme si pro vás připravili Jak ochutnávku sladkostí z Ameriky. Je to ze stránky Sweet Planet a máme to tady v té krabičce. taková A malinká, ale pro začátek. pro začátek nám to stačí. Máme to teda rozdělaný, ale ještě jsme se do toho jako pořádně nepodívali. Co tam všechno je, takže asi můžeme jít na to. Jo. Tak můžeme asi začít. Takže jdeme na ochutnávku. Jako první si vezmeme, tady tak máme pendrek, jahodový by to měl být a jahodový pendrek, no. No prostě, takže jahodový pendrek je takový mega, prostě je docela dlouhý. docela dlouhý, prostě jako pendrek, no. Mega dlouhý. Pendrek, no. Takže hádám, tak já dojdu ještě pro nůžky, to by se docela hodilo. To jde rozdělat normálně. Já vím, ale šíří jestli tak to. Jo. Měli by být tam toho šití. A ta není. Aha, takže nůž. Vem to dělat kudlou. Já se lekla. Neboj. Už máme kudlu. Dala si tam Už kudlu. je to tady, už potřebuji kudlu. Už je to tady, už ji potřebujeme, kudlu. To je blbůzorný. To je blbůzorný, no to Jo, je... já vždycky, když mi něco nejde rozdělat, tak říkám, že to je blbůzorný. Jo, ale... Co to je, to není jak pendrek. Tak počkej, tak mám to ukrojit, nebo si ukousnem. Takhle to, a každá si ukousne, to vypadá. Počkej, tak... Jak to vypadá? Jo, vypadá to takhle, je to hrozný. Příšerný, nevypadá to vůbec jak pendrek, takže si každá ukousneme. Já se do toho nechci kousat. To ani nemá náplň jak pendrek. To není pendrek. Fuj. Ochutná, když si koupíš nějaký karamelky. No. Ovocné. Je to... Malinko. Takové to kysy, já fakt malinko. Takový ty žvejkací bombony. Žvejkací bombony, no přesně, ale... Vůbec to nejchutná jak pendrek. Ne, a teda mě to ani osobně moc nechutná. Mně něco moc taky nevím, to je hrozně sladký. Jo, to jsme vám zapomněli říct, že všechno to budeme bodovat od 0 do 10 bodů. Takže kolik byste mu dala? Já tak 5. Já tak 2. Mě to fakt jako moc Je to nechutná. taková nakyslá Mě to chuť. nechutná mi to. Nakyslá chuť, která je přeslazená. Je to strašně divný. Takže to nám moc nechutná. Tak vybíráme. Jo. Mega krabice. Já jsem hned zpátky, no. Pro Jo. nožičky. To je to. Pro nožičky. No tak já to rovnou vyndám teda, no. Takže jako další věc tady máme fluff, co to jmenuje. Vlastně je to taká asi velká ta. Taká jsem vlastně takováhle velká pixla. Dá se to dát teda na toastový chleba, ale to teda nevím. Je to rozmixovaný vlastně marshmallow, no, takže Ale něco takového. něco takového, no. Ale já si to prostě. na chleba vůbec nedokážu představit. Na chleba se Nemáme to lžičky. Ne, nechtěla jsem jít dolů. Tak mám vidličky. Ne, já to mám. Pojď! Ono to na mě vyprsklo. Fuj, toho se bojím nejvíc. To vypadá to nechutně, protože se to na mě vykydlo. No to roste. Ono to roste, no. Ono to žije. Tak ochutnáme z tohohle. Ochutnáme to z tohohle, no. Vanilkový marshmallow. To je docela, to je dobrý. Já v tom cítím med. Já v tom cítím tu vanilku. Já v tom cítím med, to je med, to poznám. Já v tom prostě cítím vanilkový cukr. Jako když máte Nebo to je ta vanilka, ale mě to upřímně chutná jak med. Ale no, to je to lepší než ten pendrek, jo. Ale asi bych to furt nemohla, zase tak dobrý to úplně není. Ale to je dobrý. A já myslím, že to Lepší. já jsem prase. No tak ty slintáš taky. Já tak chci ještě. To je dobrý. Tomu dávám tak 8 bodů. Já taky. A toho jsem se bála nejvíc, že mi to nebude vůbec chutnat, že protože to je strašně moc a že bychom to zbytečně třeba vyhazovali, kdyby to nikomu nechutnalo a... Jako jsme to někomu dali, no.
Kam kdyby to nikomu nechutnalo, ale Za prachy. je to dobrý. Tak teď vybírej ty. Takže Je tam jedna věc. Jsou to bramburky a jsou sírový a já si nejím. Takže tak si je teď dáme. já teď se těším se na ně, což je divný, Kranchy, ale... nebo jak se to čte, a měly by být se sírovou příchutí teda. Takže Cheetos, nevím. Cheetos. Takovýho. Cheetos, no, A prostě to kranchy, divný. a mělo by to být sírový. A jsou taky sírový, jako Jakoby tyčínky, dalo by se říct, jako... Takhle to vypadá, no. no, takhle. Takhle, no. Takový. No. To chutná jak popcorn se sírovou příchutí. A člověče, vidíte, že jo? A tomu dávám asi i 10. To mi chutná. To je dobrý. To mi chutná. To chutná jak popcorn s nějakou sírovou příchutí. A mám popcorn fakt rádi. To je dobrý. Jo. To je mega dobrý. A to si nejím. Já taky nějak nemám sír nějak extrémně ráda, ale Jsem o to jak prase, ale... to fakt chutná jak popcorn s sírovou příchutí. Tak dáme to. Takže jako další věc, tady máme... Jak se říká? Nerds. Počkej. Tak já vezmu jedné. Takhle. Vypadá to takhle, je to asi, no prostě krabička. Nerds, no. Je to rozdělený vlastně na půlce, jsou tam... Jedny máme třešňový a melounový. A druhý máme broskový a lesní ovoce. Lesní ovoce, jo. Tak jdeme to. Ale musím přijít, jak jsem to rozdělala. Hele, tady něco je. Já nějaká to- šipka. To je zase blbý vzdorný. Počkej, Jo. ne, tak no tam tu šipku dělej, no. To je šipka. A tady, tohle, jo jasně, už to chápu. Tady šipka. Pak tady si to nějak musíme kudlu. No já to prostě to nějak otevřu a... To zkazíš. Jo, už vím, to Ha, nepotřebuji žádnou pudlu. Já jsem. A co tady s tím? No a teď si nasypej. No a jak asi? Jo, tady. Tak počkej, tak si Jo, dáme. ne, já si První si dáme tyhle. Jo, tak první si dáme tady ty zatím modrý. Takže zatím to lesní ovoce, nebo jaký to je? No a ty vypadají asi To je asi takový takový modrý malinký, količky. Co mají takovou hezkou barvu. Malinký. Takže... 3, 2, 1. Trošku kyselý. Trošku víc. Trošku kyselý, no. Teď si dáme broskový. Ale bylo určitě nejlepší. Počkej, ty si zase musíš to zavřít. Ona si tam nasypala. Taky sežer. To už nebyla já. Už jsem nenasypala něco, co nemám, že jo. Takže teď ty broskový, ty jsou takhle oranžový. Trošku kyselý. Nemáš ráda kyselý, viď? Ne, já jsem si to tam nasypala hlavně moc, víš. Takže jdeme na to. No. To ještě kyselější tam. Jo. A to mám jako kyselý rada, ale tohle je Ještě hodně. mě to chce zabít. To je docela fakt kyselý už. Jdeme ochutnat melounový. Pak řeknu, který byly nejlepší. Jo, broskový, tak ty jsou... Já mám jako ráda broskvový věci, ale tohle bylo moc kyselý. To bylo Melounek. Mňam. Taky se těším. Ty vole, ještě mě to chce zabít. Ty dvě na teď. Tam jeden zůstal. Ta kyselost to strašně ty chutě přebíjí. Tam jenom ze začátku cítí trošku dobrý. ten meloun. A pak už ne, protože tam je jenom ta kyselost. Jo, ze začátku je to... Ze začátku mi to bylo strašně sladký, ty vole. A teď... Ale pak cítíš už jenom tu kyselost a už vůbec necítíš tu chuť. Já budu jak prasa. Všichni říkají, že nerds jsou strašně dobrý, ale mě to zatím moc nechutná teda. No. Že mají jiný chutě, no. No. Takže jdeš žrat ten fluff, jako vážně. Ještě máme jedny nerds. Tak až potom.
Já si to chci to zlepšit. Ale to lepí. Ne, že jsi to dala na pusu. To jde na třešňový. Ne. Takže 3, 2, 1 teď. No. Cucej to. To je možná tím, že jsme to necucali, ale hned rozkousli. Když se to cucá, tak je to dobrý. No pak už je to taky kyselý. Takže se to taky hnusný. Doporučujeme cucat, ne kousat. A ty byly ze všech nejméně kyselý. Takže dávám tomu asi 6 bodů. 5, 6 maximálně. A Kdybych měla říct, který z těch byly nejlepší úplně, tak bych řekla, že to byly ty třešňový. Z tohohle balíčku. něco vyber. Který chutnaly tobě nejvíc. Asi tenhle balíček, ten jakoby melon a ta Mě sherry. víc chutnaly ty třešně, jako by z tohohle. No, A tak něco vyber. takže Takže, bych dala asi taky 7 z 10. takže jdeme na další věc, už toho tady máme málo. Tohle by mělo být marshmallownový lízátko. No, lízátko s příchutí marshmallownu, který se namačí do takového toho prášku, to znáte. Vůbec nevím, jak se to rozdělává. Já se bojím, že ten prášek rozsypu. Tady cítím to lízátko, tak to tady roztrhnu. Je to dobré? Ono se rozlomilo přesně na půl. Jo, tak máme aspoň každá. Happy Easter. Tohle je lízátko, prosím vás, jo. No, taky to s příchutí marshmallow nějak. Takže tohle je lízátko. Prej. Prej je to lízátko teda, no, tak Tam je nějaký oranžový prášek. oranžový prášek a bílý lízátko, Lízátko s který vypadá Myslím. jako prášek, jako. Takhle ten prášek, nevím, jestli to vidíte, asi jo. Takže nejdřív musíš olíznat to Nevím, lízátko. ale to nevím, jo. Ale v mý kameře je to růžový. Vůbec to nemá příchuť marshmallow teda. Co je to marshmallow novýho? Nevím, ale Prášek je dobrý. Měl by být kyselý, ale není kyselý. to nejde ukousnout. Au. To kousat nebudem. Já si taky vezmu ještě jednou a tak trošku to pak. Ten prášek je dobrý. Nevím. Na to připadá takový, A je to taky o ničem. no, tak tomu dávám taky asi jenom 2 body. No tak 4. To nebylo moc taky. To teda nebylo, takže teď vybírám já. A dávám tohle. No tak to, Tohle na to se vůbec netěším. Na to se vůbec netěším. Takže jsou to takhle žvejky. My natáčíme na 2 kamery, jo, takže. A měli by Pálivý žvejkačky. tropical, což jsou tropické příchutě. Prostě pálivý příchutě. Je tam mango, limetka a ananas. Co to je? Jak to neže? Jako chutná. Jo, se dobrý. Takže si dáme mango. Je tady jenom jeden ten ananas. Ten si dáme ještě tak na půl. Vypadá to jak jelly beans. Jo, taková fazolka malá. Já si dám jenom kousek, protože jestli to je hodně pálivý, tak... Prdím na to, já mám pálivý ráda, takže... Já ne. Po další době, když to koušeš, tak už je to docela pálivý. Jen trošku. Jak jako pálí to malonko, no, ale... Vykačka s pálivou příchutí. Mně to připadá, jak když je to... Nevím, já mám fakt ráda palivý, jo, takže... Ne, to ani není žvejkačka, to je prostě bonbon. To je bombo. To je jako to jelly beans, vážně. Ani není žvejkačka. Mm. Tam ty ostatní nevím, na to Ne. bude stejně. Mám na žubek všude. Mm. Ježiš. Dobrý, ještě, že to je zavřený. Tak co dáme teď, Vicky, vyber něco z tady těch poslední... Máme poslední 3 věci. Jelly beans. Takže jelly beans, Tropical ale je to mix. jelly belly, no. Tropical mix. A jsou tady různý příchutě a
Tady i piña colada třeba. Jo, a nějaký banánový drink, nebo co to je, Ne. prostě banán a je to Top banana. top banana a Ani si vypadá nedokážu přeložit, protože zase tak dobrá angličtinařka nejsem. vypadá to příšerně ten banán. Tak si tam jen tak šáhnem, Ale my nekoukej musíme tam. mít stejný. Tak nějakou vyber a pak vyber třeba já. Mám mít- Fialovou. Takhle fialku. To je jaká? Jo, to je nějaký islandský punč. Na té kameře to je pak ještě modrá, ale je fakt fialová. Islandský punč. Jo, no to mi napsáno Island punč. Já nevím, co to znamená, já nejsem dobrá angličtině. Ale to je dobrý. To vůbec nejde rozkousat. Já se strašně mě se to přilepilo na sebe, teď to nemůžu rozkousat. Já nevím, kde to mám. Tak Tak to si nějaká borůvka divná. zkusím vylosovat na H2, no. Tak prostě oranžová a bílá. Čemu bys vůbec nedokážu tu fialovou přirovnat něčemu, co jako v Česku třeba. Strašně divná borůvka mi to potom přijde. Takže to oranžový nevím, co je. Buď je to To je tohle. růžový grapefruit, nebo to, co si nedokážu přeložit, anebo Buď, něco. ne, to bude ten buď růžový grapefruit, Nebo nebo potom něco, co nevíme vážně, co je, ale tohle to nebude, to je moc světlý. A pak to. máme kokos. Tak první tohle. Tak To to oranžový. To je pomeranč. Ne. Ne, to je ten grapefruit. Tady to- cítím, Mně to připadá. cítíš to. Dužvej. Tady je. To Ale bolí. já vím, co to je. Já to znám, tu chuť. Já taky, já nevím, co to je. Tak to je dobrá příchuť. Ale teď ten kokos. A pak už vybíráme něco jiného. Kokos. Já kokos moc nemusím, ale. Takže Takže- vybírám já. Kolik dáváš jelly beans? Já asi Tak 8. No, taky nějak Osm. 8. Tak já teď dám asi. Nejlepší. Tak pocky. Dáváme pocky. Poky. Poky. Čoko banana, takže je to čokoláda a banán, jakoby. Takže zase byl výborný. Prosím, nevrati mě. Já snažím umím. Ty jo, no. Nemusela jsi to roztrhnout, tak krásná krabička. Si to zalepíš, ne? Ještě v Jak takovém málo, ne? malinkém balíčku. Jo, to je takový jakoby, že úžasná krabička, kterou jsem Vicky prej rozbila, vůbec není porušená. Takže je to Trošku si nařízla. To nejde rozdělat. Hele, ono se to má rozdělávat tady. To už je jedno. Tam jich je takový malinký balíček a tam jich je asi... Počkej, tam jich je hodně. Co to takovýhle? Já už To cítím. voní. To voní banánově úplně. To voní, jak když máte ten banán v té čokoládě, tak to tak přesně. Jo, to je čokoládová tyčinka a na tom je banánová poleva. Tak a to jako na konci mě to špatně zaostřuje, ty vole. Jo, no, tak jako. Taková banánová tyčinka. Nahoře to vypadá divně, no, tak já to jdu ochutnat. Tam vůbec není ten banán, když to rozkousneš. Tam je ten A já myslela, že to má být jako černá čokoláda. Ne. Když to rozkousnete, tak tam ten banán vůbec necítíte a ta čokoláda ten banán úplně přebíjí. Že jo? Nevím, ale je to dobrý. Je to dobrý, ale nevím. Ta čokoláda tam hodně ten banán přebíjí. Ale chutná mi. Já tomu dávám 9. 10. Já tomu dávám 7. A jako, chutná mi to a zase to takový, nevím. Takže teď už poslední věc. A to je Reese's. Takhle. Jsou to sušenky. Měly by to být sušenky Jsou tam s 3. burákovým máslem. Jenže to burákový máslo je slaný a burákový máslo mi absolutně nechutná. Fuj, burákový máslo. Přijde mi to úplně jako hnus a nechápu, jak to někdo třeba může jíst. Když to někomu chutná. Takže tak naše pardon, krabička. Na to ukážu, Dáme je se prázdná. roztekli. Dáme si 1,5. Ne, já chci svojí.
Když už jsem se toho objednala. Takže to není sušenka. To je čokoláda spíš taková, no. To je spíš, vypadá to takhle. Ale- Fuj, to burákový maso tam je cítit, ale nehorázně. A je to rozteklý taky. Je to rozteklý, protože nestihli jsme dojít na poštu, no. No, protože jsem to tam rozteklo, no. Ty Tak máš jde tu na to. kameru divnou. Jo. 3, 2, 1. To chutná jak snickerska. Jo, ta čokoláda akorát je slaná. Jako kdybyste jedli oslenou snickersku. No, a solená snickerska, no. Ale to je dobrý. Jako Není to úplně jako nejlepší ze všeho, zase ale 7 z 10. jo, až tak jo. Tak co ti tady ze všeho chutnalo nejvíc? Mě ty brambůrky. Jednohlasně. Nám nejvíc chutnaly ty brambůrky. To je... Já si objednám ještě jednu a objednám si ji. Jo, já taky. My jsme chtěli poprvé objednat i pití. Jenže na to Sweet Planet nic neměli a Na Sweet Planet, tam, jak jsme to objednali, tak tam skoro nic neměli. kdybychom to chtěli natáčet dneska, tak to bychom museli čekat, protože z té druhé stránky, z které jsme to objednávali, tak to by přišlo třeba i za týden, to přišlo za 2 dny. Za 2 dny to přišlo, no. Tam to by přišlo tak za týden a tohle by se zatím A do té bylo doby to tam i zkazilo docela třeba drahý a nám by to penězně nevycházelo. by nás stálo přes 1000 a to se mi za to fakt nechtělo dávat. Ty vole! Objednali bychom 2 pití a už by to stalo Já to mám hodně. všude. Takže A hempraše. já se s váma loučím. Podpořte nás lajkem nebo odběrem. A čau.